Nyní si ukážeme, jak aktualizovat firmware v jednotce CCPU03. Jednotku máme připojenou k napájení, máme ji připojenou ke komunikační lince k PCčku a na jednotce máme nastavenou adresu. V našem případě je to adresa 3. Spustíme aplikaci pro aktualizaci firmware. V aplikaci vybereme správný komunikační port, v našem případě je to COM6. Rychlost bude s největší pravděpodobností 38 400 baudů, pokud máte nastavenou jinou, musíte si zvolit správnou. Ještě nastavíme adresu stanice, v našem případě jsem říkal, je to adresa 3. Dále vybereme soubor s firmwarem, který budeme do jednotky nahrávat. Máme jednotku CCPU03 a budeme do ní nahrávat například poslední firmware 3.0.30. Nyní stiskneme tlačítko nahrát a jsme vyzváni k vypnutí a zapnutí centrály neboli k jejímu resetu. Tu můžeme provést tlačítkem reset na centrále. Spustí se nahrávání, jehož průběh je signalizován v okně aplikace. Po nahrátí firmwareu vyskočí dialogové okno s informací o jeho dokončení a na jednotce CCPU03 se rozsvítí ledka error, samozřejmě v případě, pokud k ní není připojené žádné další zařízení.